Máme zde server. Kdokoliv se na něj může připojit. Jméno je Kaivo server. Tady máte adresu. Je to na verzi 1.20.1 a musíte k tomu mít konkrétní módy, nevím, jestli tady najdu, asi ne. Každopádně do popisku vám dám video, podle kterých by se měly dát stáhnout módy. A jdeme zapnout server. A to je vše. Všichni, kdo by se chtěl připojit, je maximálně, který může být lidí, je 20. A doufám, že tady není nic, co by mi YouTube zakázal publikovat, takže zkuste se připojit. Jediné, co vyžaduju, je přátelská komunita. Tak čau a uvidíme se u dalšího videa.